Ahojte, po neveľmi dlhej dobe sme tu opäť a s ďalšou hrou, ktorou bude tentokrát Zaklínač v jeho rozšírenej edícii. Nezvolil som si túto hru úplne náhodou. Hrali sme teraz 3 Fallouty z obdobia rokov 97-98. Samozrejme, posledný mod, ktorý sme mali, bol z roku 2013, ale to nie je také podstatné z toho dôvodu, že stále to bol ten istý engine, ktorý na mojom starom počítači, čo je nejaký zhruba 3 GHz Core Duo, toho času už z GeForce 1050, čiže to je pekne našlapaná karta, nerobilo nejaké problémy. Za tých 10 rokov medzi 97. a 2007, keď vyšiel Zaklínač, tie enginy pokročili natoľko, že takáto zostava dostane celkom dosť zabrať. Kvôli tomu som vlastne musel trošku zmeniť aj technológiu nahrávania. V predchádzajúcom prípade som pracoval s OBS studiom, ktoré v pohode použilo Game Capture, čiže zachytilo, že má full screen a mohol som priamo v ňom na tom istom počítači, na ktorom som hru hral, aj nahrávať. Tentokrát sa mi nepodarilo rozchodiť nahrávanie cez Game Capture, a to ani na mojom hráčskom notebooku, ktorý je skôr pracovný ako hráčsky, a kde mám štvoriadrový procák s nejakou 980 MX-kou GeForce-kou, ktorá by mala v pohode stačiť. Ešte sa ukázala ďalšia taká malá absurdita na tom notebooku, ktorý je teda asi 2 roky starý a podstatne našlapanejší ako moja stará mašina, s výnimkou možno tej grafickej karty. Dosť Zaklínač trhá. Je to pravdepodobne tým, že Zaklínač bol optimalizovaný možno na nejaké Windows 7 alebo 8, tu je desina, a framerate tam miestami padla pod hodnoty, ktoré si predstavujeme pre nahrávanie. Dalo sa to samozrejme ošuliť, ale čo je podstatné, OBS-ko ani tuná nefungovalo. Druhá možnosť bola použiť NVIDIA-cky Shadowplay. Shadowplay tiež nedopadol veľmi dobre. Na mojej starej mašine nestíhal. Pravdepodobne teda vďaka slabému procesoru, ktorý obstaráva podľa všetkých príznakov konverziu zvuku. Na notebooku by Shadowplay v princípe aj bol stíhal, ale tú občas katastrofickú framerate, no katastrofickú. Povedzme, že v cutscénach to bolo okolo 20-24, hej. Ešte viac zrazil. Tak som sa nakoniec rozhodol hrať Zaklínača na mojom starom počítači, kde ide na prekvapenie dobre, a nejaké štvoriadro, keby bolo, žiaľ už nebude, by mu ešte pomohlo, a nahrávať na notebooku cez Avermedia LGP2. Čiže zmenil som dosť silne hardwareovú konfiguráciu, spolieham sa na framegrabber od Avermedie, mikrofón zostala Auna. No a keď sme teda skončili s týmito technickými detailami, môžeme prejsť snáď k Zaklínačovi ako takému. Svet, v ktorom sa táto fantasy odohráva, stvoril známy poľský notorik Andrzej Sapkowski, a začal na ňom pracovať niekedy snáď v 86., keď napísal prvú poviedku o Zaklínačovi a v nejakej súťaži získal tretie miesto. Prvý diel pokračovania
vo forme románu bola Krv elfov v 93. Posledný diel Burková sezóna vyšiel v 2013. Myslím, že momentálne všetky tieto knihy sú dostupné aj v slovenčine. No a v 2007. Poľský CD Projekt Divízia Red urobil hru na motívy týchto kníh. A neviem, či si to dobre pamätám, ale Poliaci sa snažili síce vyrobiť vlastný engine, čo potom v ďalších zaklínačoch aj reálne spravili, ale nakoniec použili engine Aurora verziu z roku 2007 od BioWareu, čo je známa firma. Za všetko si spomeňme Baldur's Gate alebo Neverwinter Nights. Mimochodom, Neverwinter Nights bola ďalšia hra, ktorú som zvažoval, ale Zaklinač to vyhral z toho dôvodu, že je menej komplexný a ja v najbližšej dobe budem mať naozaj málo času, takže si nemôžem dovoliť sledovať nejaký veľmi komplexný vývoj postavy. Úplne mi bude stačiť sledovať si príbeh. Hra vyšla v októbri 2007 a behom asi roka ju trošku vylepšili na tzv. Enhanced Edition, kde boli vylepšené napríklad animácie a tak ďalej a tak ďalej. A o niečo neskôr, tá vyšla v októbri 2008, zhruba v období, kedy som kúpil vlastne môj aktuálny počítač, na ktorom, ako som povedal, ide tá hra momentálne len tak, hlavne podľa mňa z dôvodu absencie viacerých jadier, lebo mám reportované z asi 2011., že taká aktuálna technika, čo v 2011. bola, umožňovala zaklínača hrať so zapnutými všetkými grafickými fičúrami. Takže keď ho teraz hráte na aktuálnych počítačoch, pravdepodobne si to užijete úplne najlepšie a ja tipujem, že Shadowplay v takom prípade by fungoval tiež úplne bezpečne. No ja mám smolu, aj keď je možné, že sa po nejakých pár rokoch, keď budem mať novšiu mašinku, k tomu ešte vrátim, lebo v hre sú také voľby, ktoré by som možno chcel preskúmať a behom tej hry vás na to upozorním. Z toho, čo som práve povedal, vyplýva to, že ja som už kúsok tejto hry hral zhruba po koniec druhej kapitoly, to poznám. Potom som z toho vypadol, keďže teda sa na mňa zvalili jednak Fallouty, pravdu povediac, čiže už je to rok, čo som do toho nejak nepichol. A druhá vec, samozrejme, že sa na mňa zvalili aj nejaké iné problémy a povinnosti. No ale to nie je dôležité. Dôležité je, že zhruba dve kapitoly z toho poznám a v tretej niekde zhruba na začiatku, myslím, som zastal. A urobil som tam vtedy pár rozhodnutí, ktoré možno nezopakujem, ale práve preto vám môžem potom skomentovať, že čo asi po čom nasleduje. Fajn. Čo sa týka ďalej tejto hry. Ako RPG to nie je tak celkom RPG. Vysvetlím prečo. V RPGčkách si spravidla môžete urobiť postavu akú chcete a potom ju nejako vyvíjať. Tu na proste stále budete zaklínač Geralt, ale keď to veľmi zjednoduším, tak si akurát v inom poradí pozapínate nejaké bonusy a vylepšenia. Pravda je taká, že všetky tie zdokonalenia postavy asi nebudete môcť využiť z jednoduchého dôvodu, nebudete mať na to dosť takzvaných talentov, čo sú vlastne
možnosti niečo zapnúť, hej, nejaké vylepšenie svoje. A pravdepodobne nezoženiete ani všetky tzv. Mutagény, ktoré tiež umožňujú niečo zapnúť. Ale v podstate nosným prvkom tejto hry je príbeh. A príbeh je bohovský. To spracovanie je také, až by som povedal kinematografické, že hra je prerušovaná pomerne dlhými cutscénami, animovanými v engine hry, teda žiadne filmíky. A v tých cutscénach proste sa ten príbeh dosť rýchlo posúva ďalej. Má to jednu nevýhodu. Musíte odhadnúť, kedy pred cutscénou si savenúť, pretože v okamihu, keď cutscéna skončí, tak veľmi často vás to vypluje do nejakej akcie, ktorá sa vám nemusí páčiť. Napríklad v prvej kapitole vás posledná cutscéna, myslím, že vypluje priamo do súboja s hlavnou obľudou kapitoly, ktorý je pomerne ťažký a ak padnete, tak posledná uložená pozícia, ktorú máte k dispozícii, ak máte, pred cutscénou znamená, že vlastne musíte znovu celý ten dialog po sebe zopakovať. Nemusím povedať, že zvoliť v dialogu niektoré iné možnosti znamená, že v hre sa potom môže niečo zvrhnúť trošku inak. Takže je to také zaujímavé. A čo je ďalšia taká pekná vec, tak nie je to hra hnaná príbehom, ale ešte v nej robíte určité rozhodnutia, ktoré nemám rád termín morálka, pretože je to v podstate podľa Nietzscheho nejaký pojem, ktorý slúži na to, že vás bude niekto mlátiť ním po hlave, ak sa vymykáte z nejakých jeho kritérií, ale budete robiť určité rozhodnutia na základe svojich, nazvime to, preferencií, ktoré sa potom môžu nejako odraziť v ďalšej hre. Môžete si napríklad nasmrť pohnevať ženskú, čo minimálne v jednom prípade končí tak, že už sa s vami nikdy nebude rozprávať. V druhom prípade si nie som istý, lebo to si potom povieme, keď to nastane. Alebo napríklad pomôžete nejakému rytierovi a ten vám potom pomôže dostať sa na miesta, kde by ste sa inak museli dostávať pomerne zložitým spôsobom, čo ja viem, cez úplatok alebo cez nejaké ďalšie úlohy. Čiže niektoré veci majú potom na vás dopady po nejakom čase v hre. A to je veľmi zaujímavé, lebo môžete stráviť niekoľkonásobné prehranie tej istej hry s inými voľbami a vždy vám to trošku tú hru nejako inak proste poskladá. Nie je ten, ako koniec, ku ktorému dospejete, je v podstate vždy ten istý, aj keď môže aj tam byť teda dosť veľký rozdiel. Ale tá cesta môže byť dosť iná. Ako v detailoch, tak potom napríklad aj v priebehu nejakých celých častí. No, čo by sme ešte mohli povedať? Hra má na Metacriticu kumulatívne skóre okolo 81, na Game Rankings o niečo máličko vyššie. Tie recenzie boli dosť nízke, pretože tie boje sú tam vlastne akčné, to uvidíte, nie je to nejaký boj typu Baldur's Gate alebo proste tieto high-endové RPGčka. Je to práve naopak taký skôr diablistický boj. Hlavný hrdina teda hovorí, môžete hrať len zaklínača, len zmeniť poradie po zapínania určitých vylepšení a niektoré z nich teda
nezapnete, lebo sa vám nedostanú na to, nazvime to, budíky. A zaujímavé bolo, že aj príbeh bol dosť kritizovaný. Pritom ten príbeh nie je zlý. A keď už hovoríme o tom príbehu, musím povedať ďalšiu vec. Ja knihy nemám prečítané. Aj keď zhruba viem, čo sa tam odohráva. A keby ste ich mali prečítané, tak niektoré veci v tej hre, keby ste riešili podľa kníh, tak by ste sa dozvedeli, alebo tam mali by určité konzekvencie, ale máte samozrejme možnosť riešiť ich aj inak ako v knihe. A to má tiež nejaké svoje, nazvime to, že krásy. V každom prípade tie narážky na knihy tam sú, dokonca aj celé zdieľané časti tam sú. Po tom, čo som videl seriál poľský, tak aj s tým vidím prekryvy. Neviem, naozaj neviem, či je lepšie hrať hru po tom, čo poznáte knihy, alebo čítať knihy po tom, čo ste hrali hru. Ja idem na to zjavne druhým spôsobom. Ak máte niekto s touto dilemou skúsenosti, môžete posnúť do komentárov. Ale podstatné je, že teda úvod je za nami a my sa môžeme pustiť do hry. No. Jmenoval se Geralt z Rivie. Byl to zaklínač, profesionální zabiják příšer. Neobvyklá smlouva. Zbavit prokletí dceru stejšího krále. Stačilo s ní strávit noc. Od soumraku do úsvitu. Jenže princezna byla lítá bestie, striga. Jako návnada posloužil zrádce, který měl kletbu na svědomí.
Zaklínač uspěl, sejmul prokletí a získal slávu. S příchodem velké války, věku meče a sekiry, času opovržení se však svět změnil. Geralt z Rivie zmizel a téměř se na něj zapomněl. To už je ale jiný příběh. Bez nejakého veľkého zdôvodňovania alebo úvodu môžeme sa vlastne pustiť priamo do novej hry. Aj keď môžeme si prejsť aj nastavenia, nie je to nič zložité. Autosavy je dobré mať zapnuté, lebo vám to niekedy savene v celkom dobrom okamihu. Nevýhodou je dosť veľa saveov, cez ktoré si treba občas preriediť. Plávajúce texty sú hlášky nad hlavami postav. Keby ste toto zapli, tak všetky predmety sú na obrazovke pomenované. Stačí stlačiť Alt a máte to. Môžete zrušiť výukové lekcie. Môžete zapnúť titulky. Máte tri režimy kamery, medzi ktorými môžete prepínať. Nastavenie grafiky samotné je vlastne len o rozlíšení. U zvuku podobne si nastavíte, ako vám to vyhovuje. Ovládanie je celkom dobre riešené, tiež ho netreba veľmi meniť. Aj keď možno by sme niečo našli, no uvidíme. Ale v podstate je celkom intuitívne a jednoduché. Treba si zapamätať Quick Save F5, Quick Load F9 a nastavenia grafiky sú potom tuná, kde teda mám to také všelijaké, pravdu povediac, ale hlavným problémom je výkon procesora, inak by som mohol ísť ešte o niečo vyššie. Veľmi zaujímavá je hĺbka poľa, to je naozaj depth of field, hĺbka ostrosti ako o fotografii, ktorá vám rozostrí, čo nie je akože v ohnisku záberu a vie to šetriť bitrate. A aj to krajšie vyzerá, aj keď to samozrejme zaťažuje trošku systém. Keby ste to odškrtli, tak máte celú obrazovku stále ostrú, čo vieme, že nie je veľmi estetické, takže to odporúčam. Inak samozrejme, čím vyššie nastavenia, tým lepšie.
len musí to váš počítač prežiť. Čiže na tom to nie je čo meniť. A ideme na to. Základná hra, ktorá proste bola od prvého vydania, potom bola iba trošku vylepšená. Možno si dáme potom aj nové dobrodružstvá, tie nie sú plne lokalizované a mnohé z nich sú také povedzme na pol hodinku, ale zaujíma nás tá základná hra a ja by som radil strednú obťažnosť, povedal by som tak, že aj s alchýmiou, aj na strednej obťažnosti budete mať nejaký ten problém. Takisto, toto je podľa mňa lepšie ovládanie a do pohľadu tretej osoby by som išiel. No občas áno, je to pekné ako samozrejme, ale toto je predsa len kamarátskejšie ovládanie. Válka s Nilfgaardským císařstvím si vyžádala tisíce životů. Všude vládl hlad a mor a smrt si nevybíral. Jen pár elfích a trpasličích bojovníků našlo útulek v hustých lesích, kde se hotovili k poslednímu zoufalému boji. Králové i čarodějové proplítvali ovoce svého vítězství v hádkách. Lid z měst a vesnic se často ptával, co se stalo se zaklínači. Modré hory severně od Kedve. Rok 1270. 5 let po velké válce. Všechno je v pořádku. Nemám ponětí, kde jsi byl. Důležité je, že jsi naživu mezi svými přáteli. I když vypadáš, jako bys právě vylezl z hrobu. Na to si nevzpomínám. Brzy se tam uvidíme. Blížíme se ke Kaer Morhen. Přiveď Triss.
Čas nadešel, zaklínači. Užívejte si života, dokud můžete. Špatně, co ta paráda? Pořád to opakuju, po piruetě vždycky musí následovat paráda. Pokaždé. Od chvíle, co tě našli, uběhly skoro 2 dny? Moje zotavení je hlavně tvoje zásluha. Díky, Driss. Pamatuješ si něco? Moc ne. Koukni dolů. Znám ty finty. Pirueta, odskok, sek. Nevím proč, ale když s tebou mluvím, cítím něco víc. Geralte, mě. Musím si to promyslet. Zase si vzpomeneš. Čas v Kermorhenu plyne pomalu. Vyšlo to! Nebylo to nejhorší, odpočiň si. Co myslíš, Geralte? Je už na stopu připravený? Počkejte na ostatní! Je sám. Magister slíbil 50 orénů za každýho hnusáka, co zabije. Je mu! Samire, máme společnost. Zamyká bránu. Geralte, popadni veď z toho panáka. Tak a máme tu výuku, ktorú som mohol zakázať, keďže plánujem robiť zostrihy, ale nevadí. Sú to veľmi užitočné veci, v podstate ak to idete prvýkrát. No a ideme na to. Čiže útočíme na červených. Prakticky je nemožné napadnúť priateľskú postavu, takže nemusíte sa báť. Je to čistá akčáreň. Keď vám meč zasvieti plamienkom, tak musíte kliknúť, je to teda závislé na reakcii a keď správne nakasujete ten úder, tak dostanete bonus k svojmu útoku. Fajn. Jak je ti? Fajn. Víte někdo, co jsou ty lidi zač? Obyčejní banditi by na Kaer Morhen nikdy nezaútočili. To vím taky, Ranuncul. Ale mohla bys vyzkoušet něco z té své magie. Až přijde čas, Lamberte. Dost! Musíme to vzít jinudy. Na horní nádvoří. No. Takže teraz jsme v izometrickom móde a můžeme si ukázat ešte inú verziu izometrického módu, kde sme bližšie k akcii, tá je celkom fajn. A potom pohľad cez plece, kde sa pohybujete klasicky VSAD. Keď stlačíte Alt, opíšu sa vám predmety a napríklad aj ak je nejaká prehľadateľná truhlica alebo niečo podobné, alebo zdvihnutelný predmet, ale v tomto prípade tomu tak zjavne nie je. Takže ideme hore.
Co se to děje? Snaží se prorazit bránu. Bez beranidla se můžou snažit jak. Do prdele, co to je? To je chiméra, buďte ve střehu. To je Savola, znám ho. Nechutně ctižádostivý mák, který nemá žádné skrupule. Sem. Připravte se! Je jich tu víc. Pronikli i na horní nádvoří. Ten v těch brýlích je magistr. Nájemný zabiják. Cítím magii. Mezi nimi je čaroděj. S ním paťák. Cestu znáš. Do práce. Magistr je hledaný v Redanii, Temerii a v Kedvenu. Je to vážně hajzl. O tom čaroději jsem ještě neslyšela. Ranuncul, mě víc zajímá, jestli dokážeš zneškodnit Savolu. Ostatní obstarají zaklínači. Pokusím se. Jdou sem. Ta chiméra je velmi nebezpečná, ale má jedno slabé místo. Je citlivá na hlasité zvuky. Zvony na horním nádvoří. Přesně tak. Eskele Lamberte, zastavte tu chiméru a bandity. Leo, ty se drž vzadu. Geralte, ty otevři bránu na horní nádvoří. Až tam budeme, Triss vyřídí Savolu a jeho poskoka. My se soustředíme na magistra a na toho neznámého mága. Já na něco přijdu. Tak pojďme na to. Napřed jim trochu pustíme žilou. Geralte, drž se podél zdi a vnikni do věže. Odtud se dá dostat na horní nádvoří. To mám jít sám? I když je jeden z nich známý, pořád jsou to jenom banditi. Musíš otevřít bránu, budeme na to čekat. Hodně štěstí, vlku. Toto je to, čo som hovoril, že vždy, keď meč ukáže plameň, inak v tej najťažšej obťažnosti to neukazuje, tak treba presne vtedy kliknúť znovu a ráta sa to ako taký silnejší útok. Tak. V tejto časti prakticky nie je možnosť zbierať korist, takže môžete len tupo bojovať. Nie je s tým žiadny veľký problém. Super. Je to figúry trošku obmedzujú, trošku odčerpávajú energiu, ale inak sú fajn. Na tú druhú stranu som išiel a nič tam nie je, takže v tejto časti hry naozaj môžete ísť rovno na vec. Budeš kličať ako to pras. Hlavička ako pekne odfrkla mňa. Aj toto bolo super. Prepnúť si mod proti špecifickým nepriateľom sa vždy oplatí, býva to aj oveľa jednoduchšie. Henten bude zase silný mod. ZXC
jsou tě módy boja. Co si zkus a je potom. Yes. Vykostěný. No hen tí týpci dole po nás spália, ale to nevadí, utečeme im po tomto schodisku. Se nedostanem. Za mnou! A kde sa tu zobral tento, keď sa sem nedostanu? Budeš litovat, že se zdiť narodil. Ahoj. Oto. Možno v tom súde niečo nájdeme. Že stlačením altu si prehľadáte, či sú nejaké... Zimni, parchante! Čo, tento je narýchle? A bandita tuším, áno. Tam som tuším ešte v živote nebol. Ale nič sem dizajnéri nedali, že není bonus za prehľadávačku. Úspešné útoky rýchlým štýlom na silného protivníka, to je taká ilustrácia, že prečo treba trošku meniť štýly. Toto je zase rýchly protivník. Zabijú ťa ako psa, ako prašivýho čokla. No, ten dubbing je niekedy divný. Ja som to skúšal hrať aj v polštine, ale zase nemalo to pre mňa. Je správne dimenzie potom. Moment, ostatky, tak to už je čo obrať potom. Keď už máme ostatky, už je čo pozberať. Last, zíde sa. Treba používať správny štýl na správne postavy, čiže na týchto mohuťákov silný štýl a na tých ľahkých banditov.
O, dobre, čiže máme to za sebou. Vyzerá to, že týchto neviem lúpiť. Takže rovno ideme na ten rumpálik. To mě podržte. Geralte, to je zázrak, že žiješ. Měli jste mi říct o těch schodech. Lambert a Eskel je měli včera spravit. Nejsme žádní zedníci. To nevadí. Magistr se i s tím druhým mágem ukrývají ve věži. Tak už si to přiznejte, zaklínači. Chtějí vás okrást. Ale děvče, vždyť nemáme nic cenného. Snad jen trochu oceli, pár liších kožešin. Já myslím laboratoř a ty to víš. Někdo touží po těch vašich slavných mutagenech. Nedělej předčasné závěry. Triss má možná pravdu. Musíme zjistit, co chtějí. Klid jedno po druhém. Neměli jsme se obracet zády k tomu mágovi, co vedl tu chiméru. Nemůžete těm banditům dovolit, aby vnikli do laboratoře. Máš pravdu jako vždycky, děvče. Geralte, s mágy už si měl co dočinění dřív. Zjisti, co tenhle chce. Leo tě tam zavede. Máme to jen oblédnout, nebo... No, když přitom ty banditi přijdou o hlavu, nikdo pro ně plakat nebude. Však ty si poradíš, vlku. Jen nezapomeň, že je s tebou Leo. Já to zvládnu. Zjistíme, co se tam děje a hned se vrátíme. Neboj se. Pro jistotu si vezmi tyhle lektvary. Teď vypij hrom a tady máš flaštovku, kdybys potřeboval léčení. Pak ti řeknu, jak fungují. Postaráme se, aby se tam nikdo jiný nedostal. Triss, děvče, zůstaň s námi. Savolu může ještě něco napadnout. Fajn. Takže mám vypít hroma. Inak to je, tak by som povedal, veľmi dvojsečný lektvár, ale budiš. Tuna je tá ikona účinku, zelené je toxicita, nesmiete sa príliš prefetovať. Jsi připraven, Geralte? Ano. Tohle je tvůj první opravdový boj? Ne, ale člověka jsem nikdy předtím nezabil. Drž se blízko u mě. Lambert říká, že nikdy nebudu rychlý jako skutečný zaklínač. Ale při dnešním výcviku jsem ho trefil. Ty jsi Lamberta porazil. Když přišla ta bouře, zrovna jsme se cvičili v boji. Lambert koukl stranou, já udělal piruetu a trefil jsem ho do břicha. Jenže mu to nic neudělalo a pak mi dal děsně na frak. Bude z tebe dobrý šermíř. Lambert mě pokaždé porazí, ale říká, že mám velké nadání. Budeš litovat, že se zkdyhnul. Budeš kdyžit. Budeš
fajn. No, vyzerá to, že v podstate nemáme ďalšie. Aha. No a jeden z najpoužívanejších spôsobov boja je skupinový, zapínate ho C-čkom. No a z týchto už toho povypadávalo trošku viac. Obávam sa, že to väčšinou bude chlast, ale aj nejakých pár drobných, takže... Schody vedou k laboratoři. Tak pojďme. Dokáže energie z kruhu živlů zastavit zaklínače? Ha, bál ses, že je pobije Savola a na tebe už se nedostane. To tě tak polekalo, když si tu zahlídl toho zaklínače, bílého vlka? Dodal bych, že byl dlouho považován za mrtvého a je to známý zabiják. Moc rád bych ho vyzval. Leo, zpátky! Pokračuj, magistříčku. Nesmíme ztrácet čas. Získal jsem moc kruhu živlů, takže od nich už nám nic nehrozí. Prázdné, za 15 minut chci mít mutageny na teleportaci. Ti zaklínači už nás otravovat. Jsme odříznuti, musíme něco udělat. Ta magická bariéra vypadá pevně. Tohle chce Triss. Okrádají nás. Geralte, udělej nám cestu, použij znamení. Znamení? Art, já je neudělám od té doby, co jsem si zlomil prsty v rukavici. Sešli na ty sutiny, Art. Já si ale žádná znamení nepamatuju. Ke kruhu živlů to je velký zdroj moci. Musíš se pokusit ta znamení naučit. Tak pojďme. Presadlá potrebujete na rozloženie ohňa. Je pravda, že za krátko v hre získate schopnosť si zapáliť cigu aj sám. Pipnička. Milé miesto. No a toto je ten kruh živlov. Povedlo se? Myslím, že ano. Já věděl, že to bude fungovat. Zpátky nahoru, než Lambert zabije tu chiméru sám. Ži
Bohužiaľ, cez magickú bariéru sa nedostaneme, ale vieme si uvoľniť cestu. Co ste zistili? Banditi prohledali laboratoř. Ten mák využil moc kruhu živlů a vytvořil magickou bariéru. Mor na vás! Jste jak děti! Proč si mi o tom kruhu neřekl dřív? Tris, dítě, nezdálo se mi to důležité. Ten mák se spojil s kruhem a vytvořil tak stabilní portál, přes který se dostane kamkoliv na kontinentě. A klidně vám může sebrat i vaše věci. Udělali jsme chybu, ale ty si tvrdila, že ten mák je neškodný. Říkala jsem, že ho neznám. Myslím, že teď musíme hlídat hlavně laboratoř. Nepanikař, Nanuncul. Víme, že by ses moc ráda dostala k našim zaklínačským tajemstvím. Jestli ten tupec nezmlkne, tak za sebe neručím. Dost, Lamberte, přestaň se navážet do Tris a dokaž, že se umíš chovat. Tris, jestli půjdeme do laboratoře, obklíčí nás. Známe taktiku. Neměli bychom se rozdělit. Geralt má pravdu. Musíme zabít tu chiméru a ochránit laboratoř. Musíme se rozdělit. Kdo půjde kam? Jdu dolů. Tu bariéru můžu prolomit jenom já. Vesemire. Já zůstanu tady a vyřídím tu chiméru a Savolu. A ty, Geralte, tvou pomoc můžeme potřebovat oba. No, podle mě labák. Však aj profesionálně. Jinak chiméru vybavit je asi zložitejšie, keď vás to zaujíma. Aj keď za jej zabitie je dosť veľa bodov, ale myslím, že za laboratórium je vlastne v konečnom súčte viac. A Tris je Tris, ako to si povedzme na rovno. Duš Tris, laboratoř je dôležitejší. Ja taky. Eskel a Lambert zústanú se mnou. Savola kouzlí, nieco se deje. Země se otřásá, cítíš to? Už tu skoro sú. Rychle, chraňte laboratorium. Čeká nás perný boj. Vezmi si tenhle lektvar, říká se mu puštík. Obnovuje výdrž, což se v boji s mágy zvláště hodí. Tak pojďme. Ahoj. Ouch, tak Savola je tu. Dál už ani krok, bělovlasí. Nebo vyvolám mocného démona, který vás roztrhá na cucky. Blafuje. Je vyčerpaný po teleportaci. Teď by nedokázal ani zapálit svíčku. Vyřídíme ho a přidáme se k tobě, než prolomíš tu bariéru. Podceňuješ svého protivníka. Energie mých lidí mi dodá novou sílu. Udržíme poslední boj. Žádná energia mojich lidí nebude. Dostane to pěkně. Salamandra, kto odporovať nebude. Nikto!
Yes! To bylo elegantné. Míří do laboratoře. Jak to víš? A co ty nestvůry nahoře? Chtěl jsem pomoct, ale nedostal jsem se přes ten podivný kruh. Hlavně, že Savola už žer hlínu. Musíme se dostat do laboratoře. Jdeme. Savolu se oplatí obrať. Ako aj zvýšné trupy. Lapia, kde sa ide do toho labáku? Kde to? Sakra, Tris. Prohledávají laboratorium. Ten druhý mák je... Podcenila jsem ho. Rychle. A máme levelík. Máme, pro co jsme přišli. Vyřiď to s těmi zaklínači. Dokáží odrazit letící šíp. Uvidíme. Leo, stůj! Věděl jsem, že jsou to keci. Co se stalo? Má zpřelámaná žebra, probodnutou plíci, umírá. Potřebuje lektvar Rafarda Bílého. Vydrž, Leo. Kde je? Byl tady. Nemůžu ho najít. Vesemire. Už je pozdě. Leo je mrtvý. Jak se to stalo? Chtěl napadnout magistra. Nedalo se nic dělat. Není to tvá vina, Geralte. Můžeme za to všichni. Triss tak unikla, když za nás bojovala. Zaklínačům nastaly krušné časy. A něco mi říká, že se to ještě zhorší. Už je tam nahoře bezpečno. Relativně je tam ještě pár opozdilců, ale ty vyřídíme později. Vypadáš unaveně, měl bys si odpočinout. Já to tu hlídám. A postarám se i o tělo. Meditácia je celkom dôležitá vec. Dôležitá v tom, že behom nej sa vyliečite, stratia sa toxické účinky lektvárov a levelujete, ako aj miešate lektváry, takže dosť sa to oplatí. A úplne stačí hodinka. Takže teraz ideme upgradeovať. Fajn.
V podstate je celkom dobré zvýšiť si nejaké vhodné vlastnosti. V mečoch mám už niečo, v znamení tiež, lebo som sa ho naučil. Tak celkom sa oplatí odomknúť si napríklad inteligenciu, lebo to umožňuje zarábať lektvary. Že tieto dve neexist, ale toto, hej, bylinky, príšery, samé pozitívne veci. Zatiaľ naozaj netreba byť silnejší, ale byť schopný alchymista sa docela v hre oplatí, takže toto sa dá. Samozrejme, keď chcete zvýšiť bojové schopnosti, tak tie sú niekde inde. Ďalej, čo tu máme? Alchymiu zatiaľ nemôžeme moc využívať. Denník. Máme tu vlastne nejaké úlohy a ich fázy, momentálne len jednu. Máme tu poznámky k jednotlivým postavám, ktoré vám dajú dosť významné hinty. Chris, to je správna držka. Ako postupujete v hre, tak údaje o postavách sa veľmi často upgradujú. A môžete z toho získať nejaké ďalšie orientačné poznatky. Takisto tu máte encyklopédiu miest. Beštiach zatiaľ nie, recepty by sa našli. Môžete pripraviť len tie lektvary, na ktoré máte recepty. Ďalej popis. Jednotlivých ingrediencií. Register a potom zhrnuté výukové lekcie, ktoré sme doteraz mali. Takže keby ste si aj vypli zobrazovanie výuky, tak tu si to môžete vždy prejsť. Fajn. No a teraz nám ostáva už iba pomeditovať. Hej, tu máme ešte inventár, samozrejme. Nič zaujímavé zatiaľ. Môžete si tu preladiť medailón z hľadania príšer na hľadanie mágie a naopak. Nič z toho teraz nepotrebujeme. Dáme si hodinovú meditáciu. Všimnite si, že po meditácii sa toxicita vytráca, aj keď účinky ešte trvajú a doplní sa zdravie a energia. No, prehľadáme laboratórium.
To je vlastne základný liečivý lektvar. Stavil se tu Eskel. Triss je pořád bezvědomý, ale je stabilizovaná. To je dobře. Opouštíme Kaer Morhen, vlku. Už nás tu nic nedrží. Rozumím. Jen se rozloučíme s Lém a počkáme, až se Triss probere. Banditi. Ano, vyřídíme je, ale napřed musíme namíchat hojivý lektvar pro Triss. Ale musíš sehnat ingredience, tady už nic užitečného nezbylo. Jak mám ten lektvar namíchat? Lambert ti dá recept. Najdeš ho u krbu, stará se o naši statečnou čarodějku. Lambert? Já myslel, že ji nesnáší. Myslím, že ho trochu tlačí svědomí. První, co Triss uslyší, až se konečně probudí bude, tak se konečně probrala Ranuncul. Lambert je prostě takový. Tak se pustme do práce. Pak tě naučím, jak některé přísady získávat i z nestvůr. Najdeš mě v hlavním sále. Dobře. Děje se něco? Musím namíchat lektvar pro Triss. Ve zbrojnici v prvním patře je láhev bílého racka. Ve večeřadle v prvním patře najdeš calcium equum. Podívej se do truhly, vypadá jako bílé kameny. Najdi všechny opozdilce a skoncuj to s nimi. Schody nahoru jsou tam, za těmi dveřmi. Šel bych tam sám, ale Ranuncul leží v bezvědomí u ohně. Dobre. Kde je calcium equum? V truhlici ve večeřadle. Povedal síce, ale... Kde se ženu alkohol? Bílého racka najdeš v prvním patře ve zbrojnici. Je ukrytý v truhle. Ta místnost je plná zbraní. Musím ti něco říct. Co se stalo? Leo, ti banditi ho zabili. Ještě nebyl připraven. Je to škoda. Tohle jim jen tak neprojde. Pomstíme ho. Tak s Bohem. Jo. Tak. Mne sa zdá, že nejaké schody hore boli aj tu. Aha. Tak nič. Ale bol to pekný pohľad. Mnohé tie architektúry sú uchvatné, keď si to človek pozrie. Teraz sa už oplatí vybrať, čo sa dá. Väčšinou, ako vidíte, je to jedlo vlastne a to nie je búhvico, ale aj to vie pomôcť. Ale...
se skrz a je po tobě. Opět tě zdravím. Au. Tak s Bohem. Ale pekné od neho, že chcel pomôcť. No tu máme nejakého toho jedného. No vlastne ho nevidno. Vlastne je dobrý vlastne na robenie si. Ani nie možno, že kamarátov, ale... No. Aj keď v hre existuje možnosť mať väčšiu silu, tuším, po... teda v opici. Ale... tá opitosť mne neprišla, bohu je ako plodná. Je to v hroznom stave. Čaute, chlapci. Budeš kvičet jako to prase. Super. No a ešte tu máme tohoto. No a ideme prehľadať miestnosti, samozrejme jednu po druhej. O. Ja tuším na petardy. Tuším k Tris. Nič. Á, až tam vzadu. Na energiu. Čo v podstate teraz nepotrebujeme. Moment, knihovňa. Že aj tá sa dala. Nedala, tá musí byť v inej miestnosti. Občas to trošku klame. Doček. Koľko tých kresadiel nebude ani treba. A tady to sa ide k Tris.
ale na druhej strane sú tu aj nejaké užitočnosti. Tá voda to je v podstate také, až by som povedal, že skôr zbytočné. Myšičky, to je pekné, toto je tiež perfektné. A grafika je často úchvatná. Na to, aké je to staré teda. Ja si myslím, že ten rozdiel medzi Falloutom 97 a Zaklínačom 2007-2008, toto je už vlastne ten vylepšený stav z 2008, je veľmi viditeľný. Odtedy do dnes už tie hry až tak nepokročili, by som povedal. Žadlo, to je strašný názov, alebo toto je úžasné. No. A máme aj prvú knihu. To je dobré len na predaj, na zaklinačský spôsob boja sa to nehodí. Takisto sa nedajú pobrať všetky zbrane, ktoré stretnete. Ďalšia kniha. A bílý racek. Čiže už máme všetko. A knihy sú dôležité, lebo vám pridávajú cenné informácie. O rôznych veciach v hre a vo svete. Pekné. A toto je o chimérach. Jednu chiméru tam chalani vlastne zabili. A prečítané knihy sú vhodné už len na predaj, takže by som takto povedal. Dá sa ukázať, ako tu pribudli popisy nových vecí v registri. Tiež zaklinači čarodeji v beštiári. Pribudla chiméra. Čiže takto sa to postupne doplňa. Ono to stojí občas za to si mimo záznam, tak povediac, pozrieť nové informácie a
veľmi často to dá nejaký ten hint, že čo s tou hrou ďalej. No a ideme vlastne miešať elixír. Musíme dať reč. Potřebuješ něco, vlku? Mám spoustu otázek. Poslouchám. Co slouží jako základ do elixíru? Alkohol. Čím kvalitnější, tím čistší bude i lektvar. Vím, že si tu jako doma. Vždycky dávám přednost zbrojnici před laboratoří. I když vesemír zase nedá dopustit na lektvary, a taky je v nich nejlepší. Snažil se mi předat všechno, co se v mládí naučil. Jenže mě prostě nebaví babrat se s těmi všemi prášky, houbami a podobnými svinstvy. Nemohla ti s tou Leovou mutací pomoct Triss? V její laboratoři jsme nikdy nebyli a poslední mutace proběhla už před lety. Vesemír ti to vysvětlí líp. Myslíš, že by Triss nepoužila magii, aby se dostala do laboratoře? Váží si našich tajemství a já jí věřím. Tak proč se v laboratoři neukázala? Triss by naše tajemství ze všeho nejradši využila k léčení lidí a tak. Jenže to není tak jednoduché. Už jsi slyšel o gnomovi jménem Alfred Nabel? Vždyť jsem ztratil paměť. Po letech úsilovného zkoumání objevil úžasnou substanci. Těšil se, jak ulehčí horníkům práci ve štolách a kamenolomech. Jenže nepředpokládal, k jakým dalším věcem ten jeho vynález poslouží. Jiní si totiž brzy uvědomili, že tahle substance snadno zboří i nejsilnější hradní zdi. A co se s Alfredovým vynálezem stalo? Spáchal sebevraždu a svou laboratoř vyhodil do povětří. Pověz mi něco o zkouškách. Celý proces má tři fáze. První z nich je volba. Leo už ji dokončil. Díky tvrdému tréninku a dietě. Počítám, že ta dieta obnáší víc než jen baštění salátu. Zvláštní houby, lišejníky a byliny, které se pěstují v laboratoři. A k tomu tvrdý výcvik, aby svaly byly silné a trávicí ústrojí odolné. A tou první etapou prošli všichni? Bohužel ne. Často selhávají játra a srdce, občas i mysl, a to znamená výbuchy hněvu a trudnomyslnost. Chápu. A jaká je druhá část? Zkouška trav. Před napadením byly v laboratoři lahvičky, alchymistické kahany, formule, byliny a trávy. Viděl jsi někdy tu zkoušku na vlastní oči? Jen naši vlastní. Když ti zbělely vlasy, málem jsem se z toho zbláznil. Trávy ovlivňují nervový systém a vylepšují tak reakce a reflexy. Tuhle zkoušku přežijí pouze 4 z 10. To je celkem drsné. A ta třetí etapa? Zahrnuje změny jako mutaci očí, morku kostí, hormonů. Ale pak vidíme ve tmě, uzdravujeme se mnohem rychleji než ostatní a jsme odolnější vůči jedům. A nic dalšího? A taky sterilitu, jsme neplodní. Ty změny jsou nezvratné. Naprosto. Viděl jsi tu magickou bouři? Ano. Těsně předtím tu přeletělo velké hejno lelků. Celé stovky. Ale jinak nic zvláštního. Obvykle jich však bývá méně a taky křičí méně zoufale. Když se přihnala bouře, měl jsem zrovna namířeno ke Kaer Morhen. Zbohem. Thank you.
Opět tě zdravím. Hotovo. Už mám všechny ingredience a nahoře už je bezpečno. To je sice pěkné, ale k výrobě toho elixíru potřebuješ ještě dvě další věci. Dráp nějaké silné obludy a vlaštovičník. Vesemír ti poví, kde je hledat. A já ti teď prozradím recept. Opět tě zdravím. Tak s Bohem. Ach, bylo to těžké. Nahoře jsem našel pár lotrů, ale... Chápu, že už s nimi nebude žádný problém. Bohužel Lambert k sobě pustil tu chiméru. Není to nic vážného, ale... Dobře, že si šel Strys a vyřídili jste toho mága. Pár věcí zachránila, ale to nejdůležitější bohužel zmizelo. Naše krásná čarodějka měla pravdu, já vím. Vezmi si tuhle zbroj a meč. Schovával jsem ti je. Lambert mi dal recept. Musíš mít bílého racka a calcium equum. A co dál? Budeš potřebovat vlaštovičník. Naštěstí ho tu trochu mám. A taky drápné stvůry. Například chiméry. Ukážu ti, jak stáhnout nestvůru. Vezmeš ostrý nůž a celé tělo po délce rozřízneš. Stáhni tu chiméru na horním nádvoří a pak si odpočiň u ohně při vaření lektvaru. Ano? Co když popletu přísady? Budeš je muset sehnat znovu. Kde? Já ti můžu dát dráb a vlaštovičník. Eskel má určitě další alkohol a v truhlici v trysině pokoji najdeš kalcium. Ale radši, ať se ti to povede na poprvé. Jsou tu ještě jiní zaklínači. Kdysi existovaly ještě dvě zaklínačské školy, ale už jsem o nich velmi dlouho neslyšel. Už se setkal se všemi zaklínači, které znám. Až na Berengara. Znám ho. Pochybuji. Vždycky to byl samotář, který šel vlastní cestou. Berengara tu vlastně neznal nikdo. Vzpomínám si, že Skaer Morhen pravidelně utíkal, ale vždycky se nakonec vrátil. O zkoušce trav přijal svůj osud a začal cvičit doopravdy. Proč tu není? Netuším, už nějakou dobu se neozval. Můžu se tě na něco zeptat? Samozřejmě. Kdo byl Leo? Jeden ze stovek sirotků z války s Nilfgaardem. Přijal jsem ho do učení už před 6 lety. Je mi líto. Ale my získáme svá tajemství zpět. Ale a pomstíme. Pochytáme ty lumpy, i kdyby utekli až na konec světa. Můžu se tě na něco zeptat? Samozřejmě. Už jste někdy Kaer Morhen bránili? Už tu žila spousta zaklínačů. Cvičili tu chlapce a připravovali je na zkoušky. Tajemství mutace znají jen oni. Občas tu pobývali i lidé, které běžná společnost nějak odvrhovala. Před bitvou přebývalo v Kaer Morhen 23 zaklínačů a 40 žáků. Což bylo žalostně málo na ty davy fanatiků, které je napadly. Nikdy jsem se nedozvěděl, kde se tu vzali. Prý to byla reakce na nějaký nečekaný výbuch. A nebo se prostě jen naplnila míra nenávisti k zaklínačům. Ale pravdou je, že někdo ty davy vyprovokoval. Obvinění proti nim byla napsána na spoustě listin, které pak zvlášť určení lidé předčítali lidem. A pravdou je také to, že ti fanatici by se bez pomoci čarodějů naší pevnosti nikdy nezmocnili, i když jich bylo mnohem víc než nás. Neušetřili ani ty nejmladší. Přežil jsem pouze já. Jen se tu porozhlédni, vlku. Zůstali už jen kostry. Možná tu někde najdeš i některý z těch jejich pamfletů. Zapamatuj si ho jako varování, jakého zla jsou lidé schopni.
Můžu se tě na něco zeptat? Samozřejmě. Máš ponětí, kdo za tím útokem stál? Ne, ale vzhledem k tomu mágovi to nemohli být jen tak obyčejní banditi. U mrtvých jsme našli znamení Salamantra. Cítím, že se blíží krušné časy. S Bohem. Úžasné. Načisto úžasné. No myslím, že už máme všetko, čo treba. Kde je Lambert s Eskelem? Nahoře. Lambert je v knihovně a Eskel odnesl Triss do její komnaty. Už mám všechny přísady. Dobře. Teď si odpočiň a připrav ten lektvar. Přesně podle receptu. S Bohem. Aha, takže rovno za Triss. Thank you.
Inak je to riadna ruina. Aha, tady to asi nie. Vlastne hej, opačne. Pardon. Toto je paráda. Absolútne perfektná izbička. Zdvořáci o autozrkadlenie. A trochu jej to prešmejdíme. Zostáva len vyliečiť Triss. Oh. Oh. Čiže takto sa daruje niečo niekomu, čo môže Čili ako pomôcť? Díky, Geralte. Doufám, že ten lektvar pomôže. To je strašné. Zdálo se mi, že je se mnou Lambert. Říkal, neumírej mi tu, Ranuncul. A si namyšlená čarodějka, která všecko ví nejlíp. Moc ráda tě vidím. Proč se směješ? Jsem rád, že už je ti líp. Vím, měli bychom vyrazit, ale mám pocit, že už se nevrátíme. Nezůstaneš se mnou ještě chvíli? Dobře. Já se tu ještě chvilku porozhlédnu. Jsem ráda, že jsi zpátky. Sotva jsem tě zahlédla, všecko, co jsem k tobě cítila a nikdy jsem to nedala najevo, se zase vrátila. Wow. A je to ještě silnější než dřív. Odpusť, Triss. Ale ještě nemůžu mluvit o minulosti. Samozřejmě na tebe nechci naléhat. Jen mám pocit, že... Pozor, už se chovám jako nedospělá holka. Teď máme jiné starosti. Vesemír mi řekl, co se stalo. Myslela jsem, že jste všichni zmizeli, promiň mi to. Ty za to nemůžeš, pomohla s nám. Nemáš se zač omlouvat. To, co jsem cítil, když jsem zjistil, že si naživu se dá těžko s něčím srovnávat. Oh. Snad jen s tím, co cítím, když se na tebe podívám. Strašně se mi stýskalo. Pojď, vyzkoušíme, co dokážem. Ani ta nejlepší postel v Kaer Morhen nás neudrží. No jo. Bylo to skvělé, Geralte. Jako vždycky. Jako vždycky? Ty si nevzpomínáš. Bohužel ne. Jak skončil ten boj? Vlámali se do laboratoře, zabili Lea, ukradli nám mutageny a utekli. Chudák Vesemír. Dalšího, kterého vychovával, zahynul. Odložili jsme pohřeb, dokud se neprobereš. Děkuju. Ale ztráta těch mutagenů může znamenat katastrofu. Nesmíme ztrácet čas. Nebo chceš ještě něco vědět? Můžeš mi trochu popsat toho čaroděje, co se vloupal do laboratoře? Je velice mocný a úplně ovládl energii, kterou odčerpal z kruhu. Možná to bude druhý Vilgefortz. Kdo? Ale to je jedno. Teď bych tě ráda něco naučila. No. A
tak pekné, že nás naučila niečo, ale a ešte by sme mali z nej dostať aj tie zvyšné info. Můžeš mi vrátit paměť? Nevím, musela bych tě prohlédnout. Je tu jistá šance, že se ti paměť vrátí sama. Jak velká je ta šance? Těžko říct. Bylo by to mnohem lehčí, kdybych věděla, co tě o tu paměť připravilo. No, teď už není čas. Můžeme už jít? Jaké bude mít ta krádež následky? Většina čarodějů i vládců by za trochu mutagenu jistě zaprodala i své nenasytné a moci chtivé duše. Jenže něco takového může používat pouze čaroděj, který mystická umění ovládá na nejvyšší úrovni, a takových moc není. A co bohatí kupci? Knížata? Králové? Možné je všechno, ale takovéhle spekulace nejsou k ničemu, jenom ztrácíme čas. Pravda. Můžeme už jít? Ještě musím něco zařídit. Vrátím se, až budu připravený. No... Skúsim ešte prehľadať okolie. Kde je východ? Aha. A hodiť reč ešte s tými tromi zhavraňovými bratmi. Ktorí by mali byť vraj niekde tu na... Jo, Lambertík. No, chlapci. Opäť ťa zdravím. Čau. Pověz mi o tom boji. Boj s nestvůrami zahrnuje 3 šermířské styly a pár variací navíc. Jaké jsou ty základní styly? Kaer Morhen je drsná škola. Starý Vesemir vždycky dbal, abychom byli spíš bojovníky než mágy, i když se pochopitelně učíme i znamení. Čarodějové používají 3 bojové styly. Eden Enje, ohnivý tanečník, kterému by se dalo říkat prostě rychlý styl. Viroledanský Nevdi Fengledif, to je skupinový styl. Temerský ďábel, na který si potrpí landsknechti a další mocní muži, je stylem síly. Který ti mám vysvětlit blíž? Ohnivého tanečníka. Jeho autorem je elfí šermíř a básník Nisail, který ho odvodil z pohybu divokých koček, zejména ocelotu. Styl dává přednost rychlosti a obratnosti před silou úderů. Ohnivý tanečník nedává nepříteli příliš šancí na protiútok. Jak napsal Nisail, ideální šermíř je plamen, kterému nelze ublížit a jenž s každým dotykem zasazuje rány. Tímto stylem bojuje zejména elfí aristokracie. Viroledanský Nevdi Fengledif, to je skupinový styl. Temerský ďábel, na který si potrpí landsknechti a další mocní muži, je stylem síly. Který ti mám vysvětlit blíž? Osvětli mi viroledanský styl. Doslovně přeloženo znamená název tohoto stylu 9 slunečních mečů. Vyvinuli ho virolečtí šermíři, kteří se často potřebovali vypořádat s více nepřáteli najednou. Je to velmi složitý systém seků a výpadů. Mistři tohoto stylu dokáží bojovat až s 9 protivníky najednou. Viroledanský Nevdi Fengledif, to je skupinový styl. Temerský ďábel, na který si potrpí landsknechti a další mocní muži, je stylem síly. Který ti mám vysvětlit blíž? Temerský ďábel je mi nějak povědomý. Vyvinuli ho temerští landsknechti, prostí muži. Nejlépe se hodí proti těžce ozbrojeným protivníkům. Viroledanský Nevdi Fengledif, to je skupinový styl. Temerský ďábel, na který si potrpí landsknechti a další mocní muži, je stylem síly. Který ti mám vysvětlit blíž? Změňme téma. Jak chceš. Pověz mi o tom boji. Boj s nestvůrami zahrnuje 3 šermířské styly a pár variací navíc.
Vysvětlí mi techniku boje s nestvůrami. Nosíme dva meče, protože na některé nestvůry ocelová zbraně neplatí. Například na koho? Vlkodlaci, upíři, džinové a další magické bestie. Techniky boje stříbrným mečem jsou odvozeny od tradičního šermířství, ale s několika základními odchylkami. Žádné kryty ani odvety, ale hlavně kroky, úhybné obraty, piruety a další akrobatické kousky. Doufám, že se mi brzy vrátí paměť. Neboj se, tvé tělo si brzy vybaví, co potřebuje. Některé věci se nezapomínají. Při volbě bojového stylu spoléhej hlavně na intuici. Na kikimory, gravéry a fledery je nejlepší použít ďábelskou techniku. Na barghesty a ghůly zase nejvíc platí ohnivý tanečník. A virulidanský styl zase využiješ v boji s nepřáteli, kteří útočí ve skupinách, což jsou momentálně hlavně utopenci. Díky. Žádný strach. Máš ponětí, kdo nás napadl? Byli to nějací amatéři. Nemít toho mága a chiméru, rozsekali bychom je i se zavázanýma očima. Okradli nás a zabili Lea. Máš pravdu, ale my je najdeme. Leo říkal, že tě málem porazili. Když se rozpoutala ta bouře, zrovna jsme spolu cvičně zápasili. Můj medailon sebou trhl tak silně, že mě málem strhnul k zemi. A chlapec to schytal z první ruky. Škoda ho, mohl toho hodně dokázat. Objevila se Ranuncul. Trvala na tom, abychom pronásledovali divoký hon. Vesemír souhlasil, vždycky pro ní měl slabost. Ty Tris nemáš rád. Na můj vkus je trochu moc pompézní. Zbohem. No fajn. Už jsi promluvil s Lambertem o bojových technikách? Fajn. Lambert používá meč, ale to vždycky není nejlepší taktika. Ukážu ti proto techniky boje zblízka. Dobrá. Tak toto je novinka. To som pri prvom prechode nenašiel. Toho budeš litovať. To nebylo špatné, je vidět, že jsi ve formě. Jen mě nepřechval Eskele, pořád ještě mám co zlepšovat. Čiže? Dobre, ešte by som mal asi pomeditovať. A meditovať sa dá asi len dole. A rozdeliť sa ďalšie veci, no a potom už ísť pre Tris a na pohreb. Ešte s Vesemírom si prehovoriť by mohlo byť zaujímavé. Len teda nesmiem odsúhlasiť pohreb, že áno?
Můžu se tě na něco zeptat? Samozřejmě. A, tak nič. Máš ponětí, kdo zatím útok? Ne. Zbohem. Takže ještě tam je... No dobré, že mláka jak svíňa. Druhej strany sa medituje potom. Alebo z rozhovoru s Vesemírom. Á. Možno sa mi to predsa len podarí takto. Tak, tak. Čo dáme? Regenerácia sa hodí. Toto je na nič. Super. To máme v denníku. To vieme. Aha. Jasne. Že nič nové. Hodinečka. A idem Petris. Predtým ako pôjdeme, to asi uložím. A myslím, že môžeme ísť. Môžeme už ísť? Áno, nesmíme nechať Vesemíra čekať. Tak poď. Nevíme, odkud banditi přišli ani kdo zatím stojí. Ve skupině bychom budili přílišnou pozornost. Když se rozdělíme, pokryjeme větší území. Půjdu na západ. Znám tam pár lidí a přímořské klima mi vyhovuje. Pak tedy půjdu na východ, do Kervenu, jestli nikdo nemá nic proti.
Dobře. Kam mám jít já? Na jih do Temerie. Král Foltest ti dluží službičku. Kdy jsi si jeho dceru zbavil kletby? Možná tam narazíš na stopu banditů. A ty, Triss? Zkusím využít svých vlivů, abych ty bandity našla. Pokud se něco dozvím, kontaktuji Geralta. Zjistím, co se dá, a pak si tě ve vizi mě najdu. Triss. Nic neříkej, Geralte. Nesnáším mlčení. Ještě se rozbrečím a není nic horšího než ubrečená čarodějka. A nenech se zabít. Podruhé bych se s tím už asi nevyrovnala. Uvidíme se brzy. Uvidíme se, Triss.